My muscles are getting bigger. Kunčachové. Ne, to je kozel. Jako speciální prozbu. Nevím, co s tím mám dělat. No to je neuvěřitelný, že máš prostě nechty. Kámo, já víš, že jo? Jo, čum, můžu tě potrkat. Jebnu já hlavu. Co děláš? Ne, já nechci se smát, samozřejmě pokud někdo s tím má jako problém a s tomu chlupě, jak to se mu nechci smát, to prostě bohužel tak je, ale to je tak výjimečný, že bych jako to nespecifikoval. Já prostě, a pokud se bavíme o chlupech jakože, Ty pičo! Víš štěstí, že je dneska takový krásný počátku, nevzal ty vidle. A proč bych vám je zarazil do prdele? To by byste tady byli napíchlí. Tak bych vzal druhý vidle, bych vám napíchl do držky. A takhle bych vám... Kámo, tak to bylo hodně, kámo. Za tohle se mi teďka omluvíš. Jsem doufal, že vyplevnu zub a krev, aby to bylo jak z akčního filmu, kámo. Jo, kámo, žiju. kolik fakt trefil držku úplně přímo, kámo. Už nemáme do píči. Čau. Už nemáme, vole. To Nechoď se. Já to mám s tím zločit. Co děláte? Dolíchá jenom, veď, ale... ani nepošolíchal. Pošolíchal. Jo, co s tím budu samozřejmě dělat, za chvilku se vám ozvu, jak to bude vypadat, až udělám tu věc, co právě jdu udělat. Tak právě jsem udělal s těma alkoholama to, co jsem předtím říkal, a teď tady musím to tady uklidit, jinak tady nevím, co s tím mám dělat. No, samozřejmě nic se nestalo.